Zdravím všechny Pokémonové šilence, jmenuji se Houbičkář a já vás vítám u dalšího videa z Pokémon Sun. V minulém díle jsme si evolovali Rockruffa a dostali jsme se o něco dále. A v dnešním díle bych se chtěl omluvit. Chtěl bych se omluvit, protože jsem v minulém díle řekl úplnou, ale úplnou blbost. Kravinu. Zjistil jsem, že jsem úplný idiot. A to tak, že jsem řekl věc, která není pravda. Věc, na kterou jsem upozornil, takže jsem řekl, že v Pokémon Sun je pořád a jenom den, proto se nedá udělat Midnight Lycanroc. Což není úplně pravda. Stačí, když tu hru zapnete v noci. Takže ano, zapnul jsem ji v noci. Jednou. A zjistil jsem, že v Pokémon Sun je noc. Ano, lze mít Pokémon Sun noc. Ale Midnight Rockruffa stejně nejde udělat. Bohužel. Bohužel. Protože jsem jako debil, jsem prostě hledal dalšího Rockruffa, našel jsem ho, dalšího Jolly Rockruffa, úžasný, strávil jsem na tom asi hodinu. A pak, když jsem se ho evolvoval, tak se dostal na 25. level. Neevolvnul se. 26. level, neevolvnul se. 27. level, neevolvnul se. 28. a říkám, už kašlu na to, protože očividně nelze v Pokémon Sun vyvinout Rockruffa přes noc na Midnight Lycanroca. Prostě to nejde. Prostě nejde, bohužel, bohužel. Což mi tak hrozně naštalo, že jsem to vypnul. Ale uložilo se mi to, takže tak, no. Každopádně, takže jdeme dál. Vlezl jsem si tady zpátky do tady toho, kde jsme vlastně skončili. A já už tady mám všechno teda poražený, jo, protože jsem teďka právě říkám, jsem toho Rockruffa, že jo, snažil jsem se ho vyvinout, takže jsem musel tady bojovat proti všelijakým parchantům. Bohužel nepodařilo se mi jej vyvinout, protože byla noc. Takže tak. No a máme tady nějaký jakýsi barák nahoře právě tady na úplně na vrcholu a zajímalo by mě, co zde najdeme. My tady v podstatě nemáme tady jakoby co dělat, v podstatě si myslím úplně. Není tady jakože žádný pokračování příběhu. Pokračování příběhu by mělo být až na konci tady toho. Co se stalo? Bzap. Co se děje? Oh, Magnemite, not again. How many times I have told you Co se děje? Co se tady děje? Tady jsem ještě nebyl. OK, sorry, I hope to win just now. Magnemite is actually my Pokémon. I'm ready, sorry if... shock. Will you take this TM? Ah, získáme TMko. Embargo? Ale no tak, to je tak debilní TM-ko toto. Jsem čekal něco lepšího, s tímhle ti doháje. S tímhle ti doháje, kámo, jo. Já to fakt nebudu, jakoby. Dobrá. Tady nic. Co ty? Dáš mi něco taky úplně debilního? Ne. Ty? Ne, OK. Ty? Ty bys mi mohl něco dát. Ouku. Oh, hello, alola, jasně. Jo. Něco mi dá. Lure ball. Počkej, tak na to se chci kouknout, co to je. Ty jsi zmizel, jasně. Moment, já se chci podívat, co je lure ball. Teďka si jsem úplně na 100% jistý. Jo, to je provodní Pokémony, OK. Takže to je jedno, to je stejně jako Dive Ball, takže paráda, pohoda. Jdeme pryč, tady jsme vlastně nic moc nezískali, úplný blbosti jenom. Tady už vlastně nic jiného není, takže můžeme jít vlastně zase zpátky. A můžeme se vlastně podívat, moment, Mazdile, tak pojď. Potřebujeme jít teda tudy, nebo musíme jít tudyma. A musíme jít sem. A tady bychom měli mít právě pokračování toho našeho příběhu. Tady už máme vlastně
Někdo... A Hau! Nazdar, Haue. OK, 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 take this, OK, Max Potion, o, děkuji za Max Potion, stejně ho nejspíš asi nevyužiju, a je tady i Gledion, no tak to je paráda, tak to bude velký zápas, hádám tady. Gledione, jak se daří? Something, strong Pokémon, jasný, jasný, taky se chce dostat jakoby do strong Pokémonů, ale... Ne, je špatný, pořád bude špatný, vždycky bude špatný, špatnější než já, takže tak, dobrý, pořád dobrý. Tak, takže s ním nebudeme bojovat, to je velká škoda, já jsem se tak strašně těšil, že s ním budeme bojovat, a nejspíš budeme bojovat asi jenom tady s Howem, hádám. Taky ne, ale no tak, to mi děláte na schvál, toto. OK, já si chci kouknout, koho mám na prvním místě, Incinera, Raichu, Mereny, Bivera, Lycanroca a Leafonio, jasně. Jo, dobrá, já si myslím, že dobrý. Už mi chybí vlastně vyvinout jenom Mereny a já si chci podívat, co je tady v těch baráčcích, co tady najdu. Aha, tak to je nějaký obchod, počkej. A co prodáváš, ženo? Nic neprodáváš, OK, kašlu o tebe. Kašlu na tebe, ty mi nic nedáš, takže na tebe kašleme. Co je tady toto člověka na Mazdalovi? Nic, OK, tak jo. Vlezeme do tady toho baráku. Tady je... Ahoj! Ty jsi roztomilej. Kámo, ty jsi roztomilej hrozně. Já vím, prostě tady ty Pokémon jsou hrozně roztomilý, OK. Tak, tudy asi nemůžeme, co? Tudy nemůžeme, OK. Já jsem myslel, že bychom to nějak obešli, ono to nejde. Bohužel, tam jsou nějaký kitky, tak jsem se těšil zbytečně. No a rád bych se podíval, a pokeball. Moonstone. Tak kdyby bylo taky k něčemu mohli použít, že jo? To by bylo taky dobrý. A hele, počkat, pozor, máme tady další z Arcade Cube, paráda. Tak, co máme tady? Čau, kámo. Ty tady fishuješ. Fishuješ tady, ale já nechci fishovat. Já nechci moc úplně fishovat. Další pokeball. Guardspec, OK. Já nechci fishovat, protože já vlastně nepotřebuju fishovat. Nepotřebuju získávat žádný věci tady. Ahoj, holka. Jasně, ty mi nic taky nedáš, ty na mě taky kašleš, OK. Jde tady dovnitř nějak vlíst? Do tady toho karavanu? Nejde, OK. Tak vlezem do tady toho karavanu, nebo kam máme jít jako? Ale tady je nějaký týpek z týmu Skull, ten mi taky nic nedá. Tak vlezeme do tady toho karavanu. Ha! To je ta ženská z týmu Skull. OK, tady mi nic nedá. Tady mi taky nic nedá, že to do háje, já potřebuji nějaký věci, sakra. OK, vlezeme ještě sem. A tady je oranguru, koukám. OK, tady máme dalšího týpka. Nic. Jo, jdeme fightit, OK. Nejdeme fightit, dám mi TM-ko Taunt, což je další úplně k ničemu. Sakra, proč mi dávají takový k ničemu věci? OK. Taky nic. Ach jo. Ale Oranguru tady je, takže to můžeme se zeptat. Ohohohoho. Nic, OK. A můžeme projít tudy? Trial Goer, this keeps in balance, Ghost type trial. Who passed the Ghost trial? No. Tak můžem? Nemůžeme. OK, takže musíme prvně udělat ten Ghost trial, který nás dneska čeká. Jo, takže musíme jít tady. Jiná cesta nevede. Jiná cesta tu není. Čau holka, ty máš koukám toho, jak se jmenuje, Rockruffa. A nic jiného. A tady hádám taky nic nebude. Ach jo, tady ale už na nás čeká Hau a jo, my tady stejně nic moc jiného nemůžeme dělat, takže jdeme za Hauem. Tak, nazdar, tady vidím, že asi bude ten Ghost Trial, hádám. A jsou tady nějaký lidi, co něco asi budou pracovat, ale oni se jen tak házejí s rukama, takže se o ničem nejspíš baví. Takže vlastně nepracujou. Elite Four Island Kahunas. Počkej. Moment.
Pokémon Sun má elitní čtyřku? To slyším prvně. Opravdu tohle slyším prvně. Tak můžeme projít, nebo nemůžeme projít. Alla Pokémon Leech is still under the construction. Aha, takže nemůžeme projít. Výborně. Tady máme nějakého člověka. Tapubulu, jasně. Tady nic. O, tady je další zagat Kiruba, nádhera. No, tak to bereme. Tady nějaká žena, ghost type, jasně. Takže vlezeme si asi do pokémonského střediska, jdeme vyhýlit. A tamhle už vidím nahoře, že máme nějaký, že tam máme jít. Nějaký ten praporek. OK, tak to teda rychle projdeme. Rychle se vyhýlíme, rychle to projdeme a uvidíme, co najdeme. Tak. Já ti děkuju mnohokrát a znovu zase příště, pápa. A ještě by mě zajímalo, co je tady dole. Tam, tady jsem ještě nebyl, tady ještě nevím, co je. Tady se mi to neodkrylo. Ne, on je to fakt šedý. Proč je to šedý? Sakra, proč je to šedý? O! Ty jsi mi ukradl můj fishing rod, nebo co? Nebo ty máš fishing rod od Lany, ty dostaneš. OK, fishermane, ukáž, co v tobě je. Phoebus. Jo, tady budou vodní typy, tak proč jsem si sakra nevzal Raichua na první místo, taky nevím, OK. Tak jo, tak jo. Trošku nám tu prší, ale já si myslím, že to bude v pohodě. Hodíme tam dark útok. Fail. A ubere mi to 2 HP, aha, dobrý, no. Tak to je opravdu fail, toto. Pro Phoebuse teda, očividně. OK. Bo celkem easy. Lycanroc 27 level, aspoň že tak. Další Gyarados. No tak to switchneme určitě za Raichu a přece jenom Raichu je proti Gyaradosovi mega účinný vlastně, že jo? Protože Gyarados vodní a létající, proto je má 4násobnou účinnost elektřina, že ano? Gyarados Intimidate, no tak to ti moc nepomůže nějaký attack, když já používám special attack a navíc ty voje Spark tady super efektivní. Nejenom super, ale fakt jako, fakt mega super, OK. Tak to bychom měli. Raichu 39. level, noise. Pomalu jistě se zvedáme nahoru, nahoru, nahoru. Meridin 30. level, což je taky skvělý. Leafon 31. level, nádhera. A já zase nevím, na kterém se on vyvíjí ten zatracený. Meridin. Jak on se sakra píše? Já to nevím. Marianie. Jo, ty to je strašný jméno. 38. až? No to si já ty prděl, jak se tam mám dostat? Když ta Meridin je slabá a neumí zautočit, nebo spíš nemá útoky pořádný. No, OK, OK, jdem to tady ještě projít trošku. Tam vidím, že máme něco na vodě dokonce. Tady nějaký týpek. Nazdar týpku. OK. Tak se dám ještě fajt tady s týpkem nějakým blondiákem, který má... To jsou premier boli, hádám, asi jo. Má tady Togedemaru. Což není úplně bůh ví jak silnej Pokémon, jo, ale umí trošku uškodit, trošku. A navíc je slabý proti ohnivým útokům, takže easy peasy, bom dole. Bohužel má Iron Body, který mi trošku ubírají, když se ho dotknu, jasný, jo, on má ty pichláky na zádech, že jo, právě, že no. Což úplně rád nevidím, ale Incedor 43 level, noise. Incedor se XP úplně sám. Gibite. Tyjo, Gibite bych taky hrozně rád, upřímně. Ale nevím místo koho bych ho úplně dal, protože zemní dračí. Možná místo Bivera. Protože jinak mám vlastně tak nějak všechno, co chci. Já nevím, ale Gibite bych taky docela rád, upřímně. Jo. Garchomp to je prostě jeden z mých top op. Prostě. Darkness Liar. Hoď tam tu ten golodočík.
No a gebaj dole. Tak to bylo celkem jednodušší. Možná místo Bivera bych ho dal Gebaita, protože úplně jakože fight normal se mi moc úplně nehodí. Ale zase je to Biver, je to Biver! Co seš ty zač, kámo? This old place, it actually the trial seat. Can you use the captain seat? It's okay, okay. Tak, tady mám ještě nějakýho týpka. Něco s Pikachuem. Ah! Ah! Zygarde Cuba! Noise. Tak. Mě by zajímalo, jestli můžeme dovnitř. Jo, takže nemůžeme dovnitř. Výborně. Výborně, nemůžeme dovnitř. Tady můžeme. Tady můžeme, tady můžeme. A tady jsou Murkrowové. Rahaha, OK. Dobré, tak to jsme pochopili celkem dost. Z toho. Ale pokybal, ten bych docela hodně rád. Ale nevím, jak se k němu dostat. Že by tudy? O, ano. Ano, tudy! Výborně, máme pokeball tady. Max Potion, OK. A celkem rád bych ještě zjistil, co je v té vodě. Jo, takže moment. Mám někde nějaký. Jak se tomu říká? Tady ne. Ano, mám tady repel. Use this item. OK. Aspoň se mě budou Pokémoni jakoby ve vodě štítit. Yes. OK. Nebudou chtít se mnou zápasit, aspoň. Tak já bych to tady rád trochu projel, jestli tady třeba náhodou nenajdeme třeba nějaký Pokébalis nebo něco takového. Oh! Tady je nějaký týpek, co chce zápasit. OK, tak to se podívám potom. První vemu tohle, TM Shadow Ball. No tak to je nádhera. Konečně jsme našli něco pořádného. Nádhera. Tak. Porazíme ještě tady toho týpka. Nazdar, kámo. Pojď zápasit. Chci tě porazit. Cože to má? Laprase? Slyšel, viděl jsem to správně. Teďka si úplně nejsem jistý. Nebo že říkal, že jedu na Laprasovi. Asi říkal, že jedu na Laprasovi, protože bojujeme proti Pyukumuku. Což je Water a Fight možná, nevím teďka úplně jistě. Takže tam hodíme Darkness Slayer. Nemohu sejmout na jednu ránu, tohle nemá vůbec smysl nebo nějak okecávat to, přemýšlet nad tím, jak bychom ho měli sejmout a podobně, takže ho jdeme, OK. To bude bolet. To bude hodně bolet, do prčic. A my jsme rychlejší, my to dáme. Já věřím tady svýmu Incinerorovi. Bum, Pyukumuku dole. Jako fight útoky jsou proti mně hodně silný. A on umřel! Tak to jsem nečekal, to jsem opravdu nečekal. Ale vyhráli jsme. Já bych řekl, že to bylo trochu jakože... takový na obě strany, no. My jsme prohráli oba dva. Naštěstí já mám ale víc Pokémonů, takže jsem vyhrál já, OK. Back, kde mám... A, tady mám revive. Výborně. A už to chce jenom Hyper Potion. Výborně. Chudák Incinerator dostal celkem po hubě. No a jdem to ještě projet, protože tady se může nacházet ještě spousta věcí. Takže já to chci projet co nejvíc. A nebo nějaký ten trenér. Nějaký to trenérisko. Ale očividně ne. Očividně tu nic nenajdeme. OK, takže běžíme. Běžíme tedy pryč. Jdeme vlastně na úkol, který tam máme nahoře. Tady očividně nic není. Nechci další repel. Nepotřebuju teďka další repel, když tady asi taky nic není. Je tady šedo. Totálně šedo. OK, a můžeme vyrazit na cestu tady, tudy. Počkej, co seš ty zač? Co seš zač? OK, ty mi nic nedáš, tak jdi do háje. Tak, projdeme to tu tady. Tady je nějaká žena. Tenhle ten trial je kruci dlouhej. Aby jsme mohli jít ještě tudy. Ale já chci jít prvně sem. Tady máme vlastně další část vlastně jakoby příběhu, takže jdeme sem. Tak, kde pak to jsme? Tohle vypadá jako nějaká stanice stanice toho těch
jak mají tu vodní, vole, rampu, já nevím, uprostřed oceánu, nevím, jak se jmenují. OK, a je tady Oranguru a je tady taky Hau. Etherhouse, jasně, Etherský raj, no, to jsem chtěl vidět, já jsem se nevzpomenul vůbec. Strangers, oh! This means battle? What? Why? Proč battle? Vy chcete rozbrečet, co? Vy chcete normálně porazit a rozbrečet, OK, tak je fajn. Co tady máme? Elekid, elektrický Pokémon, nic moc teda. Jako Elekid je dobrý, ale jo, největší stadium to je nejlepší. Já jsem většinou vždycky na větší stadia, nebo největší stadia. Takže tak. Elekid dole na jednu dobrou, easy. Ale chtělo by to lepší útok na tady na Incineroarovi upřímně. No ale teď to říkám, že se rozbrečí, bože. OK. Tak. I'm back everybody. Oh, Acerola! Looks efficient. Already met everyone. Acerolo. Tam je vždycky rád vidím. Vidhapu. Aha. Dobrá. Dobrá, tak co teď? Co bude teď? Co se bude dít teď? Tak, kam jdeme teďka? Dobře, můžeme asi jít kamkoliv, nebo máme jít dovnitř, já nevím, co tady vůbec máme dělat teďka, hej. OK. Tady nic. Tak půjdeme tudy. Zygarde Cube, jo, to sbíráme moc rádi. Takže paráda. Asi máme jít ven, já nevím, co tady máme jako jinýho úplně dělat. Ano, máme jít ven a je tady Lily. What do you think you're doing? Stop it right now. To se Team Skull. Jej. Proč nepoužije svýho Vulpixe, sakra. No tak jo, tak já ho porazím, fajn, není problém. Ale divím se, že prostě ona sama nic neudělá prostě. Ona sama prostě nebedlí, jako i v seriálu bedlila, ale tady prostě očividně vůbec, jakože neexistuje. Neexistuje žádný betlení. A máme tady proti sobě, co to je? To je Drauzí. Jo, je to Drauzí, dobrý. Tak Drauzí ho porazíme jednoduše, protože my máme temný útok, který mu dává jako super efektivitku. To je jasný. Raz, dva, tři. A je dole. Bylo celkem hodně rychlý. Upřímně možná až moc rychlý. Tak, Drauzí je dole a my můžeme jít dál. Tak, poražen zdrhej. S bohem, hajzle. Tak, to bychom měli, je ochráněná, celá vlhká z nás. No a my můžeme jít asi dále, ne? Já stejně musím jít na ten Ghost Trial, potřebuju udělat. A nevím, kam mám jít. 5 luxurybalů, wow, ty vůbec nikdy nevyužiju, ale děkuju. Ty kokos. Oh, Lily. OK. Jo, počkej, Ghost vlastně trial budeme dělat vlastně tady u Aceroly nejspíš, že? We can reach the trial site from Tapu Village. Follow me. OK. Takže jdeme zpátky. Aha. Takže my musíme zpátky? Počkej, kam musíme jít? Takže my musíme jít jakoby zpátky, hádám. Nebo kam? My musíme jakoby asi zpátky, to vypadá, jakoby do nějaký Tapu Village. Aha, takže teď můžeme jít tudy. Jasně. Jasně, tady už jsem byl, ale předtím mě tam nepustili a teď mě tam podle mě pustí. Jo. A tady bude ten Ghost Trial. Jasně. Tak, tady je.
To je její trial, aha. To je její trial, ok, takže jdeme nahoru. A jdeme na to, jdeme udělat ghost trial, dámy a páni. Takže doufám, že to nějakým způsobem zvládneme. Ghost type, jasně, jasně. Dobře. Rotom is ghost type 2, we just do this, and there, ok. Trial begin, takže jdeme na to. Jdeme tedy na to. Ok, fine, we are doing, we're going as creepy as... Ok, my můžeme jít na to teda asi. Se koukám, jestli tady nahoru ještě něco není, ale dobrý, jdeme na to. Tak, trial start, ok. Co tady máme, jakože úplně dělat, taky nevím. Tady neprojdeme, tady nic nemáme, ok. Co to je? Cover belt start moving all my self. Očividně, tady jezdí samo všechno. Já nevím, kudy mám jít. To nevadí. Projdeme to celý a uvidíme. Projdeme to celý a uvidíme, kam se dostaneme. A, tudy. Door is locked. Aha. Takže počkej, co já mám dělat? Co já mám vlastně dělat? Já musím nějak podle mě asi díky Rotomovi. Ne, já. Do you want to fire up the Pokéfinder? Yes. Použij Pokéfinder. Tak. Ha! Vyfotit. A. Spotted you. OK, takže jsme našli konečně Pokémona. OK. Takže Ghastly ho tu máme. Gastlo bych doslova rád chytnul, i když radši bych chytnul Gengara. Já nevím, můžeme ho chytnout? Počkej, můžeme ho chytnout? Jde to vůbec? No, ne, my ho nemůžeme chytnout, tak to je velká škoda. OK, tak nic. Tak ho jdem zabít. Škoda, no. A budem sejmout, já jsem myslel, že ho budeme budeme moc nějakým způsobem chytnout. Tak nevadí, no. Taky sejmem celkem, no, dost rychle si myslím. OK, nevadí, příště. A, Pikachu. Tak, já si ještě potřebuju vzít jednu věc. A to Max Elixir na Incineroara, protože... Nám dochází Darkness Lair, který budeme hodně potřebovat. Byl tady někde Pikachu. Oh! Tak, Pokéfinder. Co tu máme? OK. Takže jsme našli někoho. Počkej. Doprčic, proč se mi to nechce jakoby uznat? Já vím, že tady je. Not bad. Ah, jasně, já jsem musel tím košem ho vyfotit, bože. Ah, tak už ho máme. Takže tohle je Hunter, větší stadium, tak to je paráda, že jsme takhle našli. Ale upřímně bych chtěl docela Gengara jakože chytit. Upřímně bych byl celkem rád, protože Gengar je skvělej. Jeden z mých taky top op, jakože. A když Darkest Slayer. Oh, Sucker Punch. Are you kidding me? Jsem Dark type, ale mě to neubíjí DDG vůbec, jako. Ale to by to ublíží hodně. Nějaký Dark type, že jo. Útok. Takže čus, merený 31. level,
Paráda, paráda, potřebujeme ještě 7 levelů na ně. OK, další Pikachu, to se mi nějakým způsobem záhadným nelíbí, nezdá. Takže, co tu máme? Ha! A jsme tu. Jo, Levitates. Použijeme i ten Finder. Děvečej, on nám ale zdrhnul. On nám zdrhnul ten brachant. Počkej. Je ten Finder. On tu není. Ha! Ah! To je parchant. Vrať se. Hledám, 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 nenacházím. Ne! On vždycky proletí, ale hrozně tak rychle, že já to prostě nestihám. Tak pojď, ale vrať se ještě jednou, prosím tě. Tak, výborně, mám tě. Výborně, Gengar. Gengar, největší stadium, který bych jsem hodně rád. Tak pojď, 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 Gengary. Ty budeš chycenej. Ne, asi nebudeš, protože on to asi nepůjde, ale OK, no. Teď tě aspoň porazím rychle. Darkness Lotier! Lariat, Lariat. Bom, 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 bom. Gengar dole na první dobrou. Oh yeah, boy. No. Další level to nebude asi. Ale Beaver a Alafon mají level up, takže aspoň něco. Pikachu jde tady těma dveřma. Najednou jsou dveře otevřený. OK. Divný. Divný. Nazdar. To je ten, jo, lol, tak to, tady máme toho Mimikyua, tak, Mimikyua, což je mimochodem, Mimikyu je vlastně Fairy a Ghost zároveň. A mám pocit, že nejlepší bude právě ten Dark útok, ne? Nebo neměl by snad být? What the hell, co to bylo? Darkness Lotier. Lariat, teda. To nevím nikdy vyslovit pořádně. Cože? Wait a minute. Call it any Pokémon. Aha. Aha, Hunter, OK. Pak moment, já se musím podívat na Mimikyu. Mimikyu je Ghost and Fairy a nejlepší na něj je Ghost a Steel. Cože? Počkej, a co Dark? Dark nic, Dark jakoby dělá normál jako efekty, jo? Ghost a Steel? Já si srandu. Takže Hunter dolů, pryč s tebou, Mimik. OK. Roztoč se. Bom. Hunter dole. Tak. A zkusíme teda liknout Mimikyua. Protože prej jakože Ghost je na něj dobrý. No tak tohle celkem bolí, ale kámo. Paralýzne ho to? Paralýzne, OK, nice. Co to je? Lumberry? Ona nemá paralýzu, ta mrcha. Volí z ní ještě jednou. Play around. Neumírej, neumírej, dobrý. Neumřel. Noise.
Ne, zase, že zase volá nějakého Pokémona. Gengar, OK. Takže back. A kde máme ten Hyper Potion, tady je. Co mě zajímalo, či kolik mu teda healthu, ty webhaj, taky je Hyper Potion. Jo, celkem do 120, OK, to je dobrý. Teď nevím, co to bylo za útok. Shadow Ball, to by na nás nemělo vůbec působit. Ty říkám. Ne. Lick na Mimikyu a Gengara pořád ještě nechci úplně jakože nějakým způsobem toho porazím jednoduše. Nightshade. Aha. Jsem ani nečekal tohleto. Tak ještě jeden Hyper Potion, fajn, já ho chci porazit čistě jenom Incineroarem, prostě bude čistě jenom Incineroar zatím. Play around, tu prostě nevidím tady ten útok rád, prostě jo. Nightshade. Ještě pohoda. Gengarety zmiz, prosím tě. Jo. Ne, on po... Jo, dobrý, hypnotismus nevyšel. Tak, ty jdi prosím tě pryč, Gengare. Ty mě celkem už dost štveš. Tím svým Nightshadem. Lycanroc 29, nice. A učil se Stealth Rock, tak co tomu určitě nechám, tomu určitě dám jakože. Akorát já nevím, tohle dává padé a tohle dává šedé. Tak rok to dáme do prdele. Navíc máme 90% a máme 95%, takže tak. Tak máme Stealth Rock určitě, to musíme brát prostě. Tak hodíme tam ještě jeden Hyper Potion na Incineroara a myslím, že to bude stačit celkem už i taky. Umíš taky něco jiného než play around? Nějaký jiný útok? Slyšel jsem teďka dobře, jako bych zaslechl Incineroara mňouknout. To se mi asi vzdálo. Ne, fakt slyším, jako kdyby mňouknul. A úplně nějak divně. Dobrý, a máme to hotový. Mimikyu je dole, konečně poražen. A my jsme dostali další level. Nice, 44, úžasné. Budeme už mít konečně nový nějaký útok, ohnivej, to by chtělo. Ano, Flamethrower. Yes! Berem. 100%. Místo Embru. Yes! Konečně. Ohnivý útok novej. Flamethrower. Nádhera. Nádhera. I love it. A Raichu má 40. level. A to je vše. Incineroar to dokázal. You defeat Totem Mimikyu. A získali jsme... Nejspíš Ghost ten Z útok a nejspíš i máme Ghost Real za sebou, hádám. Acerola, jejej. Tak, welcome back, see you did it. Jup. That's Mimikyu, alright. Ok, tak jo, tak jsme ho porazili. Dala nám Z-Crystal Ghost Type. Nice. Paráda. Trial complete. Pek nám hoří ta ruka, ty vole, to. Ah. Paráda. No, a tím máme hotovo. Ona nám ještě ukáže pohyby. Hezké. Moc hezké. Moc hezké, i když takovýhle jakože... Takovýhle obličej asi jen tak neudělám. Každopádně nám dala Dusk Bally, tož je vlastně na to, aby jsme mohli Pokémony chytat prostě, kde je nějaký to... Nějaký ten... prostě... No jak to říct... tma.
A to je konec. OK. Tak já si myslím, že asi to stačilo docela. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, budu rád, když hodíte like a případně odběr, případně komentář. Případně by to sdílejte, já se vás budu zase těšit u dalšího videa, kde budeme zase pokračovat v našem putování tady alolandskou přírodou a získáme další triály a Z-krystaly. Každopádně ode mě to už dneska všechno, děkuji za sledování a mějte se krásně zase příště houbičky s vámi a u dalšího videa či streamu či kde jinde zatím. Tschüss.